Tak protože jsou před váma dva domácí zápasy, ale pojďme se ještě vrátit k tomu v Maloměřicích, který byl netradičně vyrovnaný aspoň v první půli. Tak vyrovnaný byl v první poločase, my jsme začali velmi dobře, vedli jsme 4-1, možná pod nějakým takovýmhle pocitem, že až se to vyvíjí tak, jak chceme, tak jestli jsme polevili, nevím, těžko si to vysvětlovat, rozhodně to nemíníme příliš akceptovat takovýhle stavy, aby jsme za poločas v Maloměřicích dostali 18 gólů, to prostě nechceme. Na druhou stranu pak mám radost, že jsme v druhém poločase okamžitě dokázali odskočit a ten zápas jsme už úplně v poklidu dotáhli do vítězního konce i s tím, že jsme nakonec ve druhé poločas mohli využít i mladí hráči, kteří s náma jeli, kteří jsem předpokládal, že dostanou prostoru ještě víc, ale v druhém poločase se s tím výborně popasovali. Teď vás čeká nejdřív teda Nový Veselý, jaký to bude soupeř, protože to je další z těch, co hrajou o tu osmičku, to asi není úplně příjemný. Příjemný to není, je to těžký, protože Veselý se pohybuje v poměrně kolísavých výkonech, kdy dokážou uhrát velmi dobrý výsledky, potom prohrajou pro mě velmi nečekaně některé zápasy, vys poslední zápas ve Strakonicích, takže ten tým je se zřejmě nachází v nějaký skvělý fázi, co se týče psychického rozpoložení. Nicméně vždycky je připravený. Vždycky ten tým je velmi dobře připravený, bude dobře vědět, co hrajeme, bude dobře vědět, jaký způsobem nás bude chtít překonat v naší obraně, takže naším úkolem bude samozřejmě se připravit stejně dobře, nejlíp my na ně. Já vím, že ty úplně moc na soupeře nekoukáš, že si spíš hrajete to svoje, ale kde je jejich největší síla? Uvidíme, jo, protože Flajsany odešel Šustek, takže dva hráči, kteří byli velmi významní pro jejich útočnou fázi, jsou pryč. Jsou pro tebe hůř čitelní díky těm odchodům, anebo tím, že už něco odehráli, bez nich jste připraveni dobře? Uvidíme, jak jste připravený, ale každopádně máme samozřejmě načtený ty zápasy, které už odehráli bez těch zmíněných hráčů, takže věřím tomu, že jsme připravený. A tak, aby jsme dokázali ten domácí zápas zvládnout.